Čus! Na mém kanálu už můžete najít videa, kde jsem se snažil být ten úplně nejlepší youtuber na světě a proto si myslím, že je na čase si vyzkoušet být i nejlepší streamer na světě. Takže tady máme nějaký tutoriál, který doporučuju nepřeskakovat, takže ho nepřeskočíme. Takže první, co musíme udělat, tak je jít do svého pokoje a sednout si k počítači, to bych mohl zvládnout, ok? Asi jsem u svého počítače, tyjo, koukejte na to, to je fakt jak normální plocha. Takže první, co my musíme udělat, tak je si najít nějakou brigádu, protože přece jenom na to, aby jsme streamovali, tak budeme potřebovat nějaký peníze na začátek. Takže si tady prej máme najít práci. To udělám tak, že tady rozkliknu vyhledávač. No a tady si můžeme najít práci. OK, ten internet je fakt nějaký pomalej, tyjo. A tady na to potřebujeme 0 experience, což hádám, že máme, protože jsme teď začali, takže můžeme být maximálně tak. Aha, prodavač zmrzliny, jasně. Takže máme vypnout počítač a dojít si tady do zmrzlinárny, vydělat nějaký peníze pořádný, že jo. Takže. Ano, chci pracovat, sebere nám to samozřejmě nějakou energii, ale dostal jsem z toho 100 dolarů, to není vůbec špatný, pojď ještě. Yes, a máme skoro 300 dolarů, ale koukám, že máme taky hrozně málo energie, což hádám, že teďko nám řeknou, ať se jdem vyspat, že? Ne, hele, podle všeho máme jít zpátky na počítač, tak asi nevadí, že jsem unavený, nebo, OK? Jasně, chápu, takže my máme všechny naše peníze ze zmrzliny v peněžence a my si je chceme dát na účet, aby jsme si za to mohli kupovat nějaký věci samozřejmě, takže yes, to dáme. A máme 275 dolarů na účtě, to není vůbec špatný. OK, teď si samozřejmě musíme založit nějaký účet, aby jsme na to mohli streamovat, takže to jdem udělat určitě. Ty internety jsou hrozně pomalý, co to je? Doufám, že to bude moc zlepšit. Hele, jak se pojmenujeme? Zkusíme originální takový jméno. Vůbec mě nic jiného nenapadá, takže yes, aspoň něco. OK, někdo použil moje jméno, tak zkusíme jenom Doudis. Yes, dobrý. Hele, tady máme stream key, 8532. A tady je nějaký partnerství na tom streamu, takže potřebujeme aspoň 500 followerů, aspoň jednou streamovat a mít průměrně 3 diváky za poslední 3 streamy. To si myslím, že bychom mohli zvládnout i docela rychle, ne? OK, teď si musíme stáhnout nějakou tu platformu, přes kterou budeme streamovat, rozumím? Yes, Airstream, OK. Stáhneme si to, jak dlouho to bude trvat s tímhle internetem, tyjo. Aha, tady to vidíme, 20%, uf. Tak, paráda, máme to stažený. A co teď? Jasně, teď budeme potřebovat něco jako Steam nebo nějakou takovouhle platformu, ve které budou hry, které bude moc streamovat, což je taky fajné. A to se zas bude stahovat hrozně dlouho, 122 MB, koukej, tak pomalu se to stahuje, tyjo. Doufám, že si bude moct internet vylepšit co nejdřív. Tak, máme to stažený a teď si to otevřeme a hádám, že si budeme koupit nějakou pořádnou hru. Tohle dej pryč. Yes, a musíme si koupit tady Tower of Hex, stojí nás to 100 dolarů. Celá drahá hra. No i když to je tak jako asi normální cena, ale tohle to už úplně normální cena není. 1000 dolarů za hru, co to je? OK, takže si to koupíme teda, no, 100 dolarů. Doufám, že se nám to vrátí. Ještě zase ten install. 200 MB, je, to tady budu půl dne. Tak co, už můžu konečně začít streamovat, prosím? Let's start the stream, ha, konečně. Jasně, rozumím. Takže my potřebujeme nejdřív jít tady na vyhledávač, kde teoreticky bychom mohli najít ten náš stream key, který už jsem zapomněl samozřejmě. Že jo? Jest, tady je 8532. Zapnem tady Airstream. Ježiš, to je moc voken. Tady to napíšem 8532. A tady si můžeme vybrat kvalitu. Hádám, že yes, jasně, zatím máme jenom úplně tu nejhorší, ale hele, zaplatili jsme daně, tak aspoň něco. No a jdem na to, jdem začít streamovat konečně. Ale už nám tady naskakují nějaký sledující a to bylo hodně rychlý, čověče. Máme z toho 5 sledujících, pík sledujících je 0 a nový odběrateli taky 0, OK. Podle jsem to ukončil nějak omhlem rychle, anebo to je možná tím, že nemáme vůbec žádnou energii, což je pravděpodobnější, takže se tady půjdeme vyspat, doplníme si to naplno a pak teprve půjdem streamovat a budu doufat, že jako s tou bude mít nějaký pořádný sledující pořádně peněz. Protože čím víc bude mít peněz, tím rychleji už si. Aha, už má sakra takovýhle záchod. A teď jsem si vlastně teprve všim, na čem streamuju, když to je úplně příšerný. No nevadí, jdem prostě streamovat. Potřebujeme co nejdřív získat to partnerství, ať z toho máme prachy. No a tohle to je nějaká parkour minihra, který samozřejmě bude úplně nejlepší na světě, protože. Mám praxi, že jo, z těch Minecraftů a tak. To koukejte, easy, ne, co je? To je docela sranda, čověče, ten parkour. Jak nic? Wop, yes, a co tady, to je, na to se trefím? Yes, koukám, že máme 25 sledujících, to je docela v pohodě, ne, na první stream.
kdo tohle má. 0 subscriberů, ale ty hádám, že já nebudu moc mít, dokud nebudu mít ten partnerský program. Jo, já jsem se dostal docela vysoko, ne? Ale už máme jenom 15 energie, tak endem stream. A co z toho všechno bude mít? Takže 36 sledujících, pík je 6 lidí, co mě sledovali najednou, což je hodně v pohodě podle mě. A samozřejmě z toho nemám vůbec žádný peníze. Což je zatím jasný, ale tak s tím se dalo tak nějak počítat samozřejmě. No a teď dáme ten nejlepší stream mojí kariéry, protože už mám 240p kvalitu, což je furt hrozný, ale možná už tam uvidíte víc kostiček. A já koukám, že jsem začal tam, kde jsem minule skončil, takže si myslím, že sledující by mohli trošku naskakovat. Yes, hele, už máme 9 lidí najednou, což je fajn, předtím jsme měli maximálně 6 a máme 60 sledujících, mých potřebujeme kolik, 500? To já jsem ale mistr parkouru, ještě jsem ani jednou nespad, což si myslím, že určitě se promítne v těch sledujících. Má nejlepší parkourista v Robloxu, hoši. Ne! A dobrý, aspoň nemusím skákat, ty koule jsou takový nejhorší upřímně. A mám z toho 52 nových sledujících, pík je 10 a to je docela v pohodě, tyjo. 52 nových sledujících, celkově už jich bude mít kolik? 93, což je docela v pohodě. Těch 500 bude docela rychle a potom budem vydělávat tím streamem a bude to skvělý. Máme hnedka 13 sledujících, což je hodně v pořádku. Máme 106 followerů celkově, 15 sledujících teď na streamu, což je taky v pohodě, ale už 126. To se k těm 500 blížíme hodně rychle, upřímně. Ne, ne! A tady budu rageovat u toho parkouru, doufám, že se jim to aspoň na tom streamu líbí, když už nic jinýho. No ale člověče, 100 nových sledujících zase. To je hodně dobrý. Máme 200 sledujících celkově. Já bych si možná zkusil koupit ještě ten rychlejší internet, že by nám to mohlo trošku popustit ty sledující, aby jsme se co nejrychleji dostali na tu 500. Snad to zvládnem utáhnout. Medium plán. Nebo dáme fast, dáme fast. Myslím si, že teď už můžeme streamovat dokonce na 480, že? Yes, to je hodně dobrý. Takže dáme start stream a jdem na to, čoveče. Co se stalo? No, necháme to doběhnout i takhle buglí a uvidíme, co z toho streamu bude. No lidi, už nám zbývá jenom posledních 100 sledujících, aby jsme dostali to partnerství, takže bych rovnou tady hnedka zapnul další stream, ať to máme co nejrychlejc. Máme 593 follows, což znamená, vy víte co, že budeme moct zažádat o partnerství a dostat peníze, takže na to se hodně těším. Jsem zvědavý, kolik budeme dostávat peněz za takovýhle streamec třeba, jo? Yes, máme plus 348 dalších followerů a celkově už máme 750. No, budeme se vyspat a pak zažádáme o to partnerství. Yes, máme všechno splněný, takže pošleme žádost a yes, let's go, přijmuli nám to. Takže teď můžeme získat subscribery a donaty, což znamená, že budeme moc vydělávat prašule. No a co jiného bychom dělali, než bychom to rovnou šli otestovat, že jo? 480p kvalita, Tower of Hack, jasně že jo, streamujeme. A třeba budu mít i přes 1000 sledujících. A máme z toho 451 nových followerů. Pík už je 100 lidí nás koukalo v jednu chvíli. A máme z toho 640 dolarů, tyjo, tak zmrzlina, jako... Kam se hrabe? No a lidi, teď koukám, že tady na stránce PC Pro si můžeme kupovat lepší počítače, protože jako ten, co máme teď, to nevím, jestli bych to vůbec nazýval počítač. No aby jsme si mohli koupit nový počítač, tak musíme mít 15 000 dolarů, což není vůbec málo, ale na druhou stranu aspoň budeme moct potom hrát nové hry a třeba si myslím, že přilákat víc lidí na ty streamy. Takže určitě teď budeme znova streamovat. Švihnem tam Tower of Hack. A nebo víte co? Koupíme si ještě lepší internet, protože teď už vyděláváme, takže myslím si, že možná nějaký fastet bychom mohli dát, ne? 6 za 10 minut, yes, já to risknu. Sice to je hodně, ale přece jenom, když už teď nám ten stream vydělal přes 600 dolarů i s tou špatnou kvalitou, tak teď s tou dobrou kvalitou to vydělá mnohem víc díky tomu. A nevím, co přesně můžeme všechno. Full HDčko. Yes, Full HDčko, super, tak to jo, to už je hodně dobrý. Tak jo, s Full HDčkem, schválně, kolik nám to vydělá peněz s Full HDčkem. Ale tady mi říká, že si odpočinu, dobře kámo, jdu si odpočinout. Máme z toho skoro 2000 dolarů. Ale hlavně, mnohem víc nových followerů, což znamená, že jakmile příště začneme streamovat, tak tam hnedka naskočej a bude to super. No lidi, tak jsem tady chvíli hrál a myslím si, že po konci tohohle streamu už bychom možná mohli mít na ten počítač. Takže ukáž. O, máme z toho 1855 a celkově máme 17 500, což znamená, že si můžeme koupit konečně ten nový počítač a jít streamovat třeba nějakou novou
novou hru. A myslím si, že když si koupíme ještě o něco lepší internet a nový počítač s novou hrou, tak ty sledující budou přibývat jak na běžícím pásu, takže se na to docela dost těším, tyjo. Tak, takže tady půjdem do PC Pro a ukaž mi ten počítaček. No tak to je ale pozor, to je úplně o něčem jiným, to je nějaký Mac. Jsem nečekal, že až takovýhle upgrade to bude, čověče. Hodně dobrý. No a teď bych si ještě koupil nějaký lepší internet, protože přece jenom čím rychlejší internet, tím lepší to bude, že jo. Takže ukaž a koupil bych rovnou ten úplně nejlepší Gold Plan. Jestli nám to pomůže nějak se streamováním, doufám, že by mohlo, tyjo. No spíš by mělo. No tyjo, už můžem streamovat v 8K, což je jako docela velký skok. Doteď jsem mohl jenom ve Full HDčku, no každopádně 1560 lidí najednou na mě teď kouká a už máme skoro 1000 subscriberů. Jo, to není vůbec málo, ne? A najednou mi to vůbec nejde, na to, že předtím jsem byl v tom úplně mistr světa, tak teď, tyjo, si přijdu fakt jako marnej, ale nevadí, aspoň ty kuličky ještě na tohle streamu naskáčem. A bude mít 18 000 sledujících, což není vůbec špatný, ne? Tak ukáž. Máme 1500 dolarů necelých, 1330 nových followerů a peak viewers najednou náskokal 1750 lidí, tyjo, to je hodně dobrý. Oproti minulýmu streamu navýšený. Let's go, já jsem spokojený, čověče. No já bych to tady dneska ukončil. V příštím videu si koupíme ještě lepší počítač, aby jsme mohli streamovat ty nové hry a získat co nejvíc followerů. Teď jich máme teda celkově 18 270 a myslím si, že v příštím díle se to teprve pořádně rozjede a třeba si i koupíme nový záchod. Takže odebírejte a mějte se pěkně, sdílejte video a zdarec. Jinak ještě bych chtěl říct to, že jsme konečně na kanále spustili členství, takže pokud mě chcete nějak podpořit, tak tohle je ta nejlepší možnost, jak to udělat. Teď právě na obrazovce můžete vidět nabídku, kterou vlastně máme. Jsou to dvě možnosti podpory. Jak vidíte, tak to má spoustu výhod, jako třeba věrnostní odznaky účetu, takže hnedka budu vědět, že jste člen a samozřejmě budete mít prioritní odpověď na komentář. A spousta dalších výhod, jako jsou videa o pár dní dřív, nebo dokonce speciální videa jenom pro členy. Takže samozřejmě vás do ničeho nenutím, je to jenom podpora a díky moc, mějte se, čau.